Dobrý ranní večer odpoledne, opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu The Binding of Isaac, The Rite of Lamp. A já jsem se díval do achievementu a ještě mi schází dohrát poslední chapter za Zacaina a ještě za Maggie, myslím. Nejsem si jistý, ale Zacaina teď chci zkusit. Přece jenom má jedno srdíčko, ale má 3 body do rychlosti a 3 do útoku a má lucky food, tak uvidíme, jak nám to půjde. No, není to zrovna nejlepší postava, to si budeme nalhávat, ale není ani nejhorší. Nejhorší je samozřejmě, že on má teda hodně malý range, teda koukám. Nejhorší je samozřejmě otazníkovej mužíček, sakra, ještě nemám dostal. Otazníkovej mužíček, a za to teď hrát nechci. Tam ani snad není, abyste za něj dokončili poslední chapter. To by bylo moc asi hardcore, těžko říct. Každopádně za tohle z toho mi to ještě schází. Což znamená jít zabít Isaaca, případně potom toho otazníčkovýho mužíčka. Tak, daj. Tohle je poměrně jednoduchý boss, teda když se nenecháte vytrikovat od něj. Prostě zabíjet postupně ty nejmenší, aby se tu neměli potom 10 000 poletujících hlaviček malých, kterým se potom blbě uhejbá. Tak. Ještě jedna rána, bomba. A ten bonusový damage do začátku u něj je docela suprovej, tyjo. Se mi líbí. Aspoň něco když nic. Ještě by to chtělo něco na ten range. Což se vsadím, že u nějakého bosse snad najdu. Au, ty brdio, málem mě dostalo, už jsem chtěl zřvát, au. Ale nakonec se tak nestalo. Oh shit. Modrá krev, tyjo, to byl normálně nějaký šlechtic. Super, máme klíč. Už máme 2 klíče, takže si můžeme otevřít. Zlatou místnost plus obchod, ale tady si otevřeme jenom obchod v prvním levelu. Není to náhodou XL, jo, to je celár, takže to máme XL první patro, no to je bomba, nic víc jsem si přát nemohl. No tak je to tady, samozřejmě, jeden pavouk mě trefí 2x. Ach jo, Kristověná, neměl bych se do toho dostat dřív, než fakt umřu na uschlý oko. No, já už mám asi jedno oko uschlý, tak na, i na to druhý. Daj pavouku, ne? Máš smůlu. Dneska mě neochutnáš. Tak, v obchod zatím otvírat nebudu, protože přece jenom nemám prachy na to. Až budu mít 7, tak je jistá možnost, že tam můžu něco koupit. Ale kdybych už měl 15, tak to otevřu na 100%. Každopádně, jelikož hraju Celar, nebo prostě XL verzi prvního patra, tak by tady měly být 2 zlaté místnosti a na to bych si ty klíče docela rád schoval. Teďkon se nemyslám použít bombu, ale jo, když už se mi tady jedna bomba navíc objevila u tady toho, tak si to otevřu bombou. Jedno srdíčko, paráda, to se 100% bude hodit, až budu umírat. Až budu umírat, co je to za blbost? Prostě už mě mohli trefit jenom 2x, nebo spíš 1, potom už bych umřel na druhý. Takže to se rozhodně bude hodit, když to mám, oh shit, už jsem myslel, že po mně, nebo ne po mně, už mě trefí. Kam zráš? Prať se sem, ty sviňáku! Okamžitě! Říkám ti, okamžitě sem, ale ne, nesmím oklíčit pavouci bomba. Tak. Na to, že by to mělo být XL-kový prostě velký ten level, tak se mi to zatím nějak extrémně velký teda nezdá. Vám pravdu řekl, jestli to tady bude končit, možná to tady fakt končí. Oh shit, tak to první level stejně není, asi koukám tak nějak extrémně velký. Když je teda velký. A se nedá nic dělat, nebo jsem měl prostě smůlu. Dej to sem. Co tam je? Tak co, pouč. O, tears up, no bomba. Tak si budu střílet ještě rychleji. Škoda, že to nebylo range. A to se bude 100% hodit na bosíky. Ale tady v tom levelu by měly být bosové 2. No a vypadá to, že mám 5 korunek. Já se ještě pokusím najít tajnou místnost. Vidím jednu možnost, kde by mohla být tajná místnost. Nevím, jestli tam bude, a pokud tam nebude, tak už další zkoušet nebudu. To nemá smysl, abych si tady plácal bomby jen tak, abych tu zkoušel všechny rohy. Ale tady by mohla být. Pokud tu není, tak mám smůlu. Šup. A pecka, tyjo, teď jenom aby tam byly prachy. Tak to mě stejně moc nezachrání, ale už je to přes 7 nebo 7. 7 prostě, jakmile už mám 7, tak je velká možnost, že v obchodu bude něco, co si můžu koupit. A není to tu. Je to za 15 a nic jiného nechci. Tak se dá nic dělat, no. Nechám to tu a mizím. Mizím do dály. Mizím za bosem, ne do dály. Zvědavý, co tam na mě bude čekat za bossovo. Monstro by mi nevadil, no uvidíme. Ježišmarja, tady ten je docela nepříjemný, no ale tak uvidíme.
Počkej, tady je jenom jeden boss, tak to přece jenom asi nebude XL-kový, protože v XL-kových verzích, ale je to o něco větší, než ty, než bývají ty normálně kola, ty první. Já vůbec nevím, teď jsem úplně zmatený. Protože ve velkých verzích levelů bývají dva bossové. Protože tím pádem jakoby přeskočíte i dvě patra najednou. Tak, zabil jsem ty mouchy, zaplať pánbůh za to. No tak už chcípni! No, pecka, teďkon se nenechat trefit od něj. Je to by trochu bolelo. Au, no je to tady. To vím taky. Ale nic to nedělá. Nestřílím před sebe kousky krve. Bomba. No nic, tak pokračujeme do dalšího patra. The Basement 2, tak to přece jenom nebylo XL-kový, ale i tak bylo to větší než normální levely, co ty první bývají. No tak, já prostě už nevím, jsem zmatený z toho. Fuj, ten mě málem trefil. Daj. Daj, PLS, yes, taky hodnej. Co bude v bedínce? Něco hezkýho? Něco moc pěknýho? No jo, pěkný penízky, tyjo, teď už si budu moct ten obchod otevřít, až ho najdu, jestli ho najdu. Protože teďkonc mám to Curse of Darkness, takže nevidím na mapičku. Se na nic dělat. No, vlezte si do bohinku, ať vás to zabije hezky. Bylo by to od vás moc hezký. Bomba. Tak, ohníčky samozřejmě taky zničím, protože jak jste teď mohli vidět, z ohníčku někdy vypadne i zajímavá věc, jako třeba penízek. Tak, co pak najdu tady? No, bomba, tohle to bude Poison Touch. Aha, já jsem myslel, že to bude Speed a něco up ještě, ale je to Poison Touch, ale tak ten se bude taky hodit. Když do mě náhodou něco narazí, tak to bude napoiznovaný. Když dostanou takový výprask ode mě. Tak, to byl Gish malej. Au, ty brďo, já jsem se nechal fakt trefit. No to je jedno, tady je naštěstí hned půlka srdíčka, kterou můžu sežrat. Teď bych rád našel obchod, protože už si něco můžu koupit. Daj, buďte tak hodný a daj. Sranda by byla, kdybych našel Epic Fetuse. To je strašně OP předmět. Co pak je tady? Penízek. To jsem tak blbej už nebo co? To je to klíček, no. Akorát smůla je, že teď se najdu tajný shop, teda tajnou místnost, protože nevidím na mapu. A nějak jakože bych si to chtěl nějak vybavovat prostě, jak ty místnosti jsou rozpoložený, to fakt nechci. Takže to ani hledat nebudu. Necháme si to, až nebudu mít Curse of Darkness. Daj, ale našel jsem shop, bomba. Našel jsem shopíček. Takže si něco koupíme, teda jestli to bude stát za to, ten předmět, co tam bude. Daj, buď tak hodnej, bomba. Bomba, fakt bomba. A jdeme do shopu. Jo, ty brdo, to bude možná lepší než to. Než ten horn, tak já si beru tady to. Protože tohle dělá tohle a dobí se to automaticky. Jo, pecka. Tak, mám se jít podívat sem dolů, tam většinou nebývá nic dobrý. Já myslím, že tam mám nahoře srdíčko. No. A tak já si to vezmu. Vezmu si to, proč? Protože mám stejně jenom dvě srdce. Takhle mám teda jenom jedno. Ale mám 9 životů. On je tady takový problém, že když teď si nazbírám třeba už budu mít 3 srdíčka a umřu. Tak budu mít potom zase jenom jedno, když potom se zjevím znovu. Tahle kočka, nevím, jestli to byl zrovna dobrý tah, ale tak uvidíme, co to udělá, no. Teď jsem nějaký super boss, který ho nebudu moc porazit, daj. Ne, předmět použij, tak, pecka. Přesně, proto jsem ho chtěl, tyjo. Na ty bose je to fakt perfektní. Ja. Jo, tak to bylo easy peasy. Tak, co pak máme tady? Korunku, oh shit, když já budu bohatej. Ale bez životů. Co pak je tady? No, nic si tady nevezmu, bohužel. Aspoň zničím tady to. Tady to. Když teoreticky bych mohl. Mohl bych si tady vzít. A teď co z toho, co dělá? Vezmu si tady to. Scary. A tady to. The Mark. No, mám všechno. Mám všechno, bomba. Bomba, mám všechno a mám jenom 8 životů teďkonc. Jenom 8. V uvozovkách. Tak to bylo docela skem na toho. Na toho borce. Nevím, co mi to přidalo spořádně, ale rozhodně mi to přidalo něco dobrýho. Vypadá to, že mám větší damage, 100%. Au, doprčit, já se nechám trefit. To bych měl přestat dělat, protože nemám těch životů moc. Ale mám spektrální střely a ty mě nebavějí. Sice můžu střílet přesto. A já lítám vlastně no pecka, tyjo. Nic lepšího jsem si nemohl přát. Ale ty spektrální střely mě budou štvát, protože takhle, když ničíte něco, tak to trvá strašně dlouho. Ježišmarja, já vlastně lítám, tyjo, co já se tady hroutím. Tady mě nedostanou, když budu lítat. No, tyjo, vidíte to, jak jsem dlouho ničil to hovno? To je prostě na hovno! Takhle to řeknu, když jsem řekl hovno, tak si to můžu použít ještě v jiném smyslu. Daj. Pojď sem, tak je hodnej.
Co pak bude tady ta modrá pilulka? Co říkáte? Bude to bad trip a umřu? Uvidíme. Ne, health up, ty brďo, mám dvě srdíčka, no paráda, už se svítí na lepší časy. Daj. Měl bych se podívat na to, jaký mám damage, protože mě to zajímá. Ale jako tohle je úplná pecka teď, co to se mi povedlo. Takže počkat, co jsem se chtěl, já jsem chtěl něco, jo tady počkat, tady by mohla být tajná místnost, tak uvidíme. Bum, prásk, není tam žádná tajná místnost, no jak se dá nic dělat. Já jsem něco chtěl, nevím co. Jo, podívat se na to, na ten damage. Damage mám už 5, ty brďo. Tak pecka. Já jsem šťastný. Šťastný člověk, ale. Ne, ono je to fakt silný, tata. Tady ta oh shit. Ta modrá svíčka. Nelituju toho, že jsem si ji vzal. Ani zdaleka. Pecka. Tak. Co pak bude tady? Magazín. Ten dělá co? Ten myslím mi dá... Jo, jasný, on mi dává náhodný střely. Tak to nechci, to si radši nechám svojí modrou candle. On to nezničí ovínko, no tak ho budeme muset ničit takhle jako idioti dlouho, protože mám ty spektrální střely, které jsou prostě úplně na nic tady na to. Nedá se nic dělat. Vypadám hezky, no teda. Vypadám moc krásně. Ach jo. Kde je můj starý cajník? Ale pořád má tu pásku přes oko, takže ho můžeme poznat. Tam nejdu, protože... I když nejdu tam, protože mám málo životu. Oh shit! Tohle ne. Ale víte, co já mám? Já mám přece tohle! On mu to teda moc neudělalo, ale... Aspoň něco, když nic! Prosím, daj! Nesmím umřít, já... No, sakra, to bylo vedle. On tady takhle pohybuje. Daj! Hodnej, umře, hodnej, moc hodnej, takhle umřeš. Tak budeš moc zlatý, když umřeš, hele. To je moc pavouku, to je moc pavouku. Proč? Ne, už mám zase jenom jeden život, do prčic. Hele, on nezarezněl ten loot, ale to se docela dobře po to podělalo. Proč jsem musel umřít? Shit. Proč jsem mu musel vlítnout do té poslední rány, ach jo. Ne, proč jsi mi nemohl teď ty vlítnout do té rány? By si možná umřel. Pavoučci pitomí. Oh shit. Daj, hodnej, umři, prosím, umři. Jseš moc zlej panáček v tomhle zlém světě. Oh shit, yes. Tak teď z něho mám double loot, no aspoň něco ještě nic teda. The Sun, tak to mi objeví celou mapu, paráda, že už vím, kde je tajná místnost. A The Stars, to přesně nevím, co dělá, to si radši ještě nechám. Takhle to mě naštvalo, že jsem přišel o ten život. Měl jsem už dva životy, to jsem mohl vytáhnout prostě víc, ale teď to zase bude těžký jako prase, ach jo. No ale jako, pořád ty kočky nelitu, že jsem si ji vzal. Protože teď jsem mám superový upgrady od Diabla, zadarmo v podstatě. Tak jo, no. V podstatě za jedno celé srdce, který už si nikdy neobnovím, ale to je fuk. Říkám, to ještě vytáhnu snad. Mám mít tady Sacrifice Room jenom, no tak tady rozhodně nehrozí, že něco budu zkoušet. Ale můžu otevřít shop a pravděpodobně si tam něco koupím, protože mám 20 zlaťáků. Ale nevím, co tam bude. To bude nějaká kravina, jak si nic nekoupím. Oh, to se mi může v budoucnu hodit tady ta baterka. Ne, že by se mi to hodilo teď. Protože mám tu svíčku, která se rechargeuje sama. Ale může se mi to hodit v budoucnu, že to beru 100%. A zbytek, mohl bych si říct ještě tady to, že jo. A byl jsem v té tajné místnosti? Nebyl, že ne? Nebyl jsem v tajné místnosti, jak já se tam půjdu podívat cestou, až půjdu nahoru k bosíkovi. No, modrý srdíčka mě můžou ještě zachránit, tak pojď. Plesk. Oh yeah, tak další prachy. Pecka, paráda, nádhera, úplná Amerika. Takže až objevím další shop, tak ho taky budu moc otevřít. Co je? Prostě to znič. To snad není možný, ty spektrální střely. Fakt mě to štve někdy. Tak jo. Proto jsem si nikdy spektrální střely nebral, když jsem nemusel. Ale tak za to lítání je to fakt bomba. To obětu. Tak co je tady? Ježíš, tohle nemám rád, to fakt nesnáším, ten totiž lítá takhle divně a... Je to tady, a je to tady, už je po mně, není, žiju ještě. Daj, hodnej, sakra, yes, range up. Fú, přišel jsem si s tebou modrý srdce, ale díky tomu jsem neumřel. No, přesně kvůli tomu toho bose nemám rád, protože se tak divně pohybuje, tak. Jsem tu, The Stars, použiju to teďkon stať, protože mě to někam teleportuje, nevím kam. Ohoho, do tohohle, aniže to nechci tady to. Takovouhle kravinu si nechte. To je buď to teleport, anebo naváděná jedna bomba, to je mi prostě k ničemu, to nechci. Ať si říkáte, co chcete teďkonc.
100% je lepší ta moje. Tady ta blbost jsem teď konc. Svíčka modrá. Nemůžete říct, že ne, protože jste to viděli moc dobře už na bosíkách, jak to funguje. Když se teda s ním trefíte dobře. Tak. Ale na ten předmět nemusíte nějak dlouho čekat, než se vám rechargene. Většinou předmět použijete jednou. A pak musíte čekat, než se vám rechargene, trvá to strašně dlouho. Tak umři, moucho. Ještě tady to. A nic mi z toho nespadlo, nevadí. Jdeme. Již ne, tady ty ne. Tady ty plesknou. Nechci, aby mě to trefilo. Já vůbec nekam to letí. Aj, ty musí umřít jako první. Prostě musí, tak. Teďkon stej, kámo, tebe zabiju takhle. Bezpečněji. Oh shit. Hodnej. Tak, jdeme dál. I. Už jsem myslel, že mě trefí. Tak, pecka. To zabiju takhle. Hodnej. Tak, pecka, nechal se zabít. Nádhera. Ježišmarja, mě se to líbí, ta lensa hra. Jíhí. Ne. Prosím, tady ty mě nesmí. Tak. Tak. No, ty brdo, ten padnul hned okamžitě. Ta baterka, jak mi to robí, ne, jenom. Tak, super. A tady už je boss, dobře, tak se budu muset vrátit. Oh shit, tyjo, viděli jste to? Přesně kvůli tomu je ta svíčka úplně bombová. Prostě takovýhle, takovýhle blázny zabijete jako nic. Abych potřeboval, aby šel rovně. Pojď rovně dolů nebo někam. Pojď dolů, jednou musíš jít dolů. Hodnej, ty brďo, teď jsem zariskoval, ale vyplatilo se. Můžu zkusit, jestli není tajná místnost tady. Potom jsou tam další dvě prostory, kde by mohla být, koukám. Mohla, ale nemusela, pozor na to. Tak, může být tady. Oh shit, yes, ani jsem s ní nepočítal. Paráda. Tak, všechno mi dej. No věda, teď už jenom najít ten shop. Aha, já mačkám jedničku, ne, je to šipku nahoru. No tak, Maria, pano, podsrpenská, vidíš to, to je Sodoma Gomora, tady to nádhera, jdeme dál. Jdeme dál najít shop aspoň. Hihi. Teď jsem se možná smál až moc brzo, tyjo. Ono se mi to vyplatilo. Teda vyplatilo, vymstilo, jsem to řekl za kravinu. Bomprásk. Jo, proč to vůbec zkouším, když už jsem tajnou místnost, no to je jedno, to je už je fuk. Ježíš, ne, tady já jsem úplně zapomněl, že co dělá, ještě, že jsem neměl životy navíc ještě. Úplně vás nenávidím, tady ty potvory fakt úplně nesnáším. Ty mě zabíjali taky hodněkrát, ty. Ne, mám jsem se nechal zabít, ty. Takový kraviny, zase, ty. Umři, prosím, jes hodnej. Šťastnej seš, že umíráš. Ne, na uschlý oči musíš umřít. Na uschlou díru někde. V patě třeba díru, mě už je to jedno. Daj, hodnej. Hodná fistulka umírá. Nádhera. Daj, prosím. Plese, yes. Daj. Tak, tady je obchůdek. Yes. Žebřík, ten mi už je k ničemu vlastně, sakra. Tak si otevřeme to, teda otevřeme, vezmeme si pilulku, nevím si co dělá, ale což to bude něco cool a 8 a já to nebudu mít. Tak, tier zap jo. Tak jo, tomu se bránit nebudu, budu střílet ještě rychleji. A to je všechno co chci. Nic víc nemám v plánu brát. Tak ještě se podíváme dolů, bohu ví co tam bude. Jestli tam vůbec něco bude. Samozřejmě, že tady něco je. Vždycky tady něco bude, oh shit. Bomba. Haha. Kvůli tomu je ta svíčka opět pecková. Vidíte, ta svíčka je jedna z nejlepších předmětů. Používatelných, samozřejmě. No tak. No hodnej. Teďkon tohle to prosím. Nic v nich nebylo. Ztráta času, opět. Haj. Pecka. Žádný další pavouci nebudou. Mám ještě 6 životů. Ale chtělo by to najít nějaký upgrade na životy. Fakt že jo. Nezítím se dobře, když mám jenom jeden život. No aspoň ty modrý. Kompas, bomba, ten chci. Nezáleží mi na tom, kolik tady toho bude. Tak, hodnej. Hodnej, tak. Co ty? Tak, teďkon z další, ježišmarja, vy. Vás nemám rád. A teďkon mi nebudou tolik vadit, protože mám dobrý damage. A hlavně mám tady to, takže
Takže tak, viděli jste, co to udělalo moc dobře. Prostě se jich zbavím rychleji. A lépe a efektivněji. A teďkon tady to, oh shit. Tady ty se mi taky nelíbí. Obzvláště, když je jich hodně a v nějaký místnosti, kde se nedá moc dobře chodit. Jenže já teďkon už můžu chodit po celé místnosti, ať už tam bude cokoliv, protože lítám. To je co? S tím jste nepočítali. Oh shit. Hodnej. No nic. Pokračujeme k bosslíkovi. Už nikam jenom jít nemůžu. Ještě bych mohl najít super tajnou místnost, že tam může být kdekoliv a to nebudu pokoušet. Za tolik bomb nemám, abych si tady mohl vyskakovat. No už se těším na bosse, jsem zvědavý, co tam bude zase. To je něco jednoduššího, než to, co tam bylo předtím. Open. Oh, peep, nádhera. Ale no tak, to jsem použil úplně blbě, já jsem hlavně zapomněl, že ten ohýnek nejde přesto. Užij si, sakryš. Hlavně nechci, aby mě trefil. No věda, to bylo krásná trefa. Nebo mi zrovna musí vyskočit. Pryč, sakra, on mě trefil. Ty sviňáku, jeden vošklivej. Au, zase. On celý modrý srdíčko v háji. A ještě jsem měl to modrý srdíčko, jinak bych byl teď už zase mrtvej, daj. Yes, umřel. Co je tady to? Pentagram, damage up, jako bych damage potřeboval, sakra. Už mám maximální damage, ne? No už jo, už mám maximální damage, to je nádhera. Ty bro, se mi bude útočit krásně. No a pokračujeme, no. The depths one. Já mám kompas, teď už vidím, kde co je, tak nějak orientačně, to je dobrý, se mi líbí. Ej, ty mě netrefíš, ti říkám. Máš smůlu, já se tady teď můžu pohybovat, jak chci. Takže ani tady ty mozky mi vadit nebudou. Ještě si vystřelil, tyjo, když už tady nic nebylo, to je nefér. Fistula. Ne. Použij to, ty brďo, já jsem myslel, že už použil ten vohýnek právě. Ne, ty on ho pořád drží v ruce. Daj, hodnej, hodná fistula. Oh shit, tyjo, viděli se to, to bylo kombo. To bylo kombíčko. Tak jo, já nemám, já sakra nemám klíče. Třeba najít, oh shit. Mám prásk. Klíč, paráda. Nic víc jsem si přát nemohl, zrovna teď v tuhle chvíli. Ještě budu potřebovat jeden do shopu, ale to nevadí, ten určitě někde najdu. Oh shit, nezda. To už jsem snad našel, ne. Ohohohoho, krzáp, tyjo, jako bych toho fakt měl málo, jako bych toho měl málo, no tak to je snad. To je prostě jeden tady to můj, ale můžu jít tady do té místnosti, protože mi to ubere jenom půlku srdíčka a tam je hned. Oh, no tak to bylo úplně pointless, nevadí. Já vím. Curse up. Když budu mít půlku srdíčka, tak mi to zvýší nějaký damage, nevím, jestli to ještě vůbec může zvýšit damage, když už mám maximálně, řekl bych, že ne. Podívám se tady nahoru, protože tam je knihovnička, tam bych mohl jít něco, co by se mi mohlo líbit. Ne, máš smůlu, tady ten zničím. A mám další, oh shit, damage up. Fakt já nevím, jestli to ještě funguje, ale jestli jo, tak to je pecka, bombs are key. Bomba, mám 8 klíčů, to jsem přesně nechtěl, ale to nevadí. Jdu doleva, protože mám 8 klíčů, že si můžu otevřít shop. Shopíček. To ono to možná ještě funguje, ten damage up, protože vidíte to, jak rychle umírají. Těžko říct, ale mám damage teď koncupé maximálně, takže už to řešit nebudu, ne, tady ty nemám rád. Ty mě taky často zabíjeli. Já nemám rád spoustu příšer, ale nějaký jsou fakt moje nejneoblíbenější jako tady ty, protože mě vždycky trefějí. Ah. O, tak tuhle knížku chci. To musím mít a jsem neporazitelný, teda skoro. Sice se budu muset zbavit toho, ty mojí úžasný a krásný svíčky, ale já to obětuju. Za tady tu knížku 100%. Dělej! Dělej! No. Když mám to, když mám jenom jedno srdíčko, tak tahle knížka je nezbytná. Ještě když mám tu baterku, která mi bude doplňovat předměty, tak je to 100% něco, co se mi bude hodit. Oh shit, shit, tady toho bose ne, prosím, ale já mám teď z damage jako prase, takže nevím, čeho se bojím. Oh, ale stejně mě může trefit, já teď musím hodně šetřit životama, hodně. Ah, ty brdio, jo, vlastně já lítám, takže tohle z toho mi nic neudělá, ty jeho blitky, to je bomba, to je dobrý vědět. No, už mě trefil, shit. Daj, tohle z toho bose vidím snad po druhý životě. Toho jsem fakt moc často nepotkával. Daj. Ty by už nemá žádný život, co je to? To je nefér. Ta ruka je k ničemu, tu brát nebudu. To by místo klasických krabic tady byly červený krabice, to je úplně k ničemu. To je ještě víc k ničemu, než nejvíc k ničemu. Máte smůlu, já vás teď budu čekovat a netrefíte mě. O cože mě netrefí? Ha, ještě jsem odla... Jak to? No? Já si myslel, že to nedá žádný damage, ty spikes.
No tak dobíjej se, knížko, potřebuju tvoje životy, oh shit, co je tady to. Bozo Steel, paráda, přesně to, co jsem chtěl. Ty brďo, já mám fakt štěstí, to luck up pomáhá. No ty brďo, já jsem šťastný člověk. Daj, hodnej. A už knížka se mi robila, takže to hned použiju, protože ona se mi může robit dál. Já teď nevím, jak to je s tou baterkou, jestli zabíjením nepřátel, nebo... A prostě mi ta baterka postupně robí ten předmět. A tady k té knížce se přesně baterka úplně hodí, jo. Šťastný člověk, že to mám. Dělej, zniž toho vínko. No tak, tak, tak si rozumíme. Až budu mít armádu modrých srdíček, tak vím, že jsem neporazitelný. Prostě s tímhle damagem prostě. To je něco úplně úžasného. To je zase úplně úžasný run tady to. Ježiš ne. Tohle to jsou ty, co vypadají jako jistá část těla. Ženského pohlaví. Jestli jste mě pochopili, snad jo. Ježmarja, z toho nic nechci. Ale počkat, Seven Sins bych mohl použít. Jenom tak, na zkoušku, co mi z toho spadne. Klíček, bomba. To bylo přejmě zadarmo a já můžu zmizet. Tak jdeme. Za bosíkem. Forward. Ještě bych teoreticky, by se mi mohla dobít ta knížka cestou. Co bych jako viděl jako možnost. Yes, knížka se mi dobila, nádhera, tak to nechci. Toho bych se už nezbavil. Protože klíště, jakmile se berete klíště, tak je to klíště, toho už se prostě nezbavíte. Tak. A jdeme za bosem. Ježišmane, další Cube of Meat? Ne, to z toho nepadá snad Cube of Meat, z toho padá ten koníček, pokud vím. Zatím nic nedělá, to mě trošku děsí. Oh shit, co se děje? Ne! Přesně nechtěl. Shit. Já vím, co dělá tady ten boss, ale nechci, aby to udělal. No je to tady. Dobrý, on čeho běhal jenom nahoře, běhal. Byl jenom nahoře. Jak to? Vlastně ne, už dost. Knížko, dobíjej se rychleji. Ještě, že mám tu knížku. Ty brďo, jsem myslel, že mi to fakt trefí. Ne, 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 ne. To je sviňák tady to, fakt. Sviňák největšího rázu. Jeden z těch nejhorších tady na tom koni. Kde je? No. Už umři, prosím. Už k tomu nemáš daleko. Yes, ty, ještě, že mám takový damage. Se podíváme, co mi nabízí ten ďábel. Já nevím, jestli si z toho něco mám vzít, prostě. Abych si mohl vzít zase všechno, ale... Přišel bych o ty modré srdce. Řekl bych, že mi to všechno k ničemu. Co myslíte? Ne, to je mi fakt k ničemu. Jsem ani nevěděl, no dobře. Do pakt. Vzal jsem si pakt. Ty brďo, vidíte, jak rychle střílím. No. Už to mám tady ty dvě věci úplně na maximum. No dobře, tak to se vyplatilo. Knížka se mi bude pomalu dobíjet. Takových sázek, nebo sázek, to je kravina říct sázek. Takových paktů s ďáblem jsem fakt ještě... Jak to? Neuzavřel! Já jsem si úplně nevšiml... Ne, tady na ty si fakt musím dávat bacha. Velkýho baca. Bomba. Jelikož mám teď z půlku srdíčka, tak budu takovýhle rychlej sviňák, velký. Ty brdo, jsem fakt úplně jeden z těch nejsilnějších. Jestli to teď konc nedám, jestli mě něco úplně zmrví, tak to bude špatný. To se nebudu mít rád, jestli tohle to nedám tady ten run. Pokud se nedostanu aspoň za Isaacem. Ne! Prosím! Ty brdo, ale jednu výhodu to natáčení má, jak se to kouše. Tak se to prostě zpomalí a já rychleji stíhám reagovat. To je dobrý, to je dobrý. Je zase takový podvod, ale já se to nemůžu. Jestli to chci natáčet, tak toho takhle je, no. Podíváme se do zlatý místnosti, třeba tam bude něco, co by mě mohlo zajímat. Oh shit, tady to ne. Tady to mě rozhodně nezajímá. Tady ty potvoráci mě rozhodně nezajímají. Umři, prosím. Tak, hodnej. Co pak tamhle máme? Bombičku, ano. A už tady si zůstal sám, viď? No jo. Dvě bombičky, nice. Tak jo. Knížka zase. Už
mám zase dvě modrý srdíčka, teďkonc už bych pakty s ďáblem neuzavíral, protože mi nic moc vážně už teďkonc nabídnout nemůže, já už jsem jich uzavřel snad nejvíc, co můžu. Z pohledu toho, kolik toho už mám, jako. Co mi může dát, víc damage? Nepotřebuju. Větší rychlost, taky je mi to k ničemu. Větší rychlost střelby, k čemu? Bože. Už mi nic dát nemůže, teď už může dát jenom Bůh něco. Teď už se na mě vyprdne! Ty bro, už jsem myslel, že mě to trefí. Tady jsou hned obě dvě místnosti, tohle je mi všechno k ničemu. Co pak je tady? Oh, moucha, Attack Fly by tohle měla být, myslím. Nejsem si tím jistý, Forever Alone? Ne, Attack Fly. Dobrý. Tak to taky bude dělat možná nějaký damage někdy někomu. Uvidíme, třeba mi jednou zachrání život. Každopádně je to hezký upgrade. K čemu by mi tam byl damage upgrade třeba? Tak teď se podívám ještě do shopu, i když moc penízků nemám teda. Mohl bych najít někdy to tajnou místnost, ale nevím no. Nevím, jestli se mi to podaří. Umři. Tak, jeden zase umřel. Teď ty, tak, to jsou všichni rozdělený mrtví. Teď tady ten, yes. Už tady lítáte jenom tři, co? Knížka by se mohla rychleji zdobíjet. Tak, pecka. Paráda, tak jdeme. Teď bych měl dilema, kdybych našel třeba Bibli. Jestli si mám vzít Bibli, nebo si nechat tady tu knížku. Asi bych si nechal tady tu knížku. Bible mi nepomůže v poslední fázi hry. Ta by mi pomohla u mámy a u mámino srdce, ale rozhodně ne na konci. A všichni zemřete, všichni tady zemřete. Kde jsem to slyšel, v jakém filmu? V Resident Evilovi. Tak. Ne, ohohoho, to jsi si myslel teďkonc, co? Smůlička. Tak daj plus. Hodnej. Ještě víc umři. Nice. Seber to tak, nebo seber to zniž to. Bombs Arky, to je mi k ničemu. Mám 11 bomb, proč bych je měnil na klíče? Když mám klíčů 6. A nechám si tu pilulku u sebe, kdybych náhodou někdy potřeboval ještě klíč, což mi přijde jako velice nepravděpodobné. A tady se podívám nahoru. Tady by mohla být tajná místnost, uvidíme. Prd ho tam. Jo, ty brďa, já jsem se trefil, nice. Yes, takže teď se budu muset podívat do obchodu s čistým svědomím, že tam najdu něco možná pro sebe. A já už mám tu hlavu vlastně, tady tu Super Meat Boyskou. Je tady ten frajer taky umí střílet a ten nemá spektrální střely, takže to mi na ty hovínka a na ty ohníčky bude bohatě vyhovovat. Tak, teď umřete. Jak to, tyjo, to mě málem trefilo, už jsem se leknul. A knížku můžu použít. Daj, hodný. Pecka, penízky. 240. O, dva klíče, jako bych je potřeboval. O, ty brďo, teď mě tady něco trefí. Au, no já to věděl. Tady je toho fakt moc, tady těch frérů. Smůla, netrefíš mě. Tak. Máte pech, trefili jste mě jenom jednou ze 60 pokusů. Ne, tebe ne. Doufám, že umřeš co nejrychleji. Oh shit, už to tady. Nejenže mě zbaví životu, mě zbaví i peněz, to je na tom to nejhorší, daj, hodnej. No nic, mizíme už k bossovi, teď už jiná cesta nikam nevede. Jsem si myslel, jestli ještě něco nakoupím v shopu, asi ne, no. Tak jo, tak jsou hodný. Tak, teď tady ten zelený musí umřít. To nejrychleji. Hodnej. Hele, modrá pilulka, ta co znamená? Když by to bylo health up, pecka. Máme o půlku života navíc. Tak. No, spíš o celý. Vezmu si ty bombsárky, nevím, k čemu to budu používat, ale to je jedno. A, to už je máma, jo. Ty brďo, to jsem si nějak neuvědomil. Byl nějaký rychlý. Až moc. Au. Tohle to bude těžký, ta máma je červená, nevím proč. Červenou mámu jsem ještě neviděl. Nějaká naštvaná, ne, frérka, tyjo. Isaac? Já nejsem Isaac. Jsi mě s někým musela splíst, já jsem Cain! Oh shit! Isaac mě poslal, abych tě zabil. Ano, máš pravdu.
Když řveš Isaac, tak to přece jenom má něco společného s tvým synem. Shit! Oh shit, ty už jsem myslel, že mi to fakt trefí. Netrefilo, máš smůlu, mámo, jsi už mrtvá v podstatě. Nějaká jednodušší, ne, tyjo, jak ona nespawnuje ty věci, jak byla fakt jednoduchá. Paráda! Dej to sem. Tears up. Super, co máme tady? The Hermit. To bych si mohl nechat, to mě někam teleportuje, pokud vím. A tohle si vezmu 100%. No, jdeme dál, no. Jdeme do Womps. Musím dát Womps, tyjo. Musím. S tím damagem, co mám 100%. Aspoň mám minimálně ten, oh shit, ten, jak se tomu nadává? Jak mi to ukazuje, kde jsou na mapě ty tajné místnosti a tak dále, nebo tajné místnosti, prostě ty místnosti speciální. Takže vím teoreticky, kam jít za bossem. K bossovi spíš. Tebe nechám žít, kamaráde. Tebe nemám rád. Ale tady ten se dá jednoduše zabít. Bye. Tak, já jdu asi špatně k bossíkovi, co? Nevím. Jo, jdu. Nevadí. Tohle co mi dej. Když nevím, k čemu mi už tady penízky budou. Počkat, zkusím Hermita. Hohoho, to mě portlo rovnou sem, no to je paráda. Nic víc jsem si přát nemohl. Rovnou k bossíkovi. Sice jsem si mohl ještě dobít trošku knížku cestou, ale to je fuk, jdeme k bossovi. Takže budu mít přece jenom nakonec to ouši, tohle to může být ale nebezpečný. Ale bude to rozhodně lepší než ten slepej bílej jezdec. Mně teda připadá jako slepej jezdec. Nevím proč, ale prostě mi tak připadá. Ale no tak. To přece nemyslíš vážně, ne kamaráde? Smrtko. Nejseš kamarád, jsi smrtka. Smrtka nemůže být můj kamarád. Je mi líto. Já vím, že možná chceš jenom kamarády, ale to v tomhle případě nebude možný. Ty brdě, já se musím hlavně vyhýbat tady tý kose. Kose, to je spíš jak kůň, tyjo, mrtvej. Tak. A teď už jenom tu kosu, teď jestli bych se od ní nechal trefit, to by byl teda hodně hloupej. Bomba, máme super meatboje, malýho, ale máme super meatboje, nice. Nice. No, tak super, první boss, bez toho aniž by mě tady hitli, to je dobrý. To bych mohl dát Womps bez toho aniž by mě hitli úplně co, ale to se asi nestane. To by bylo moc, to bych chtěl moc. Bych opravdu chtěl moc. Měl bych za to parádní achievement, který je fakt těžký, ale to je fuk. Fuh, ty prdio. Tohle bude ještě hard. The Hanged Man, to je mi taky k ničemu, no to nevadí. Pokud někdo neví, co dělá The Hanged Man, tak... Oh shit. Tady ty bossové nejsou příjemný. Tak The Hanged Man způsobí, že lítáte na půlku místnosti. Nemáte tělo, jakoby jenom hlavu. Takže jak říkám, to je mi k ničemu, jelikož už lítám. Ne, netrefíš mě, kamaráde. Už jsem si myslel, že... Ale. To bych si tady nechal, až zabiju bossa, tak se sem vrátím pro ten Soul Heart. Myslím, že se tomu nedává Soul Heart. Když Soul Heart jsou asi ty modrý, co? Ty srdíčka, už přesně nevím. Za to mě nezabijte, že to nevím přesně. Jedno okej borec si zatím vede dobře, tyjo. Hodně dobře. Pecka, další modrý srdíčko. A už jsem u bosíka. V podstatě u mámy. U máminýho, a už mě trefilo to v oko. Já jsem fakt chtěl to zkusit, aby mě netrefilo. To je jedno. Jsem to podělal. Každopádně já myslím, že když zabiju to srdce, tak už se nemůžu vrátit. Abych si sebral tamto. Takže musím to zkusit tak, aby mě to srdce nehytlo. Ani malinko. Abych měl 3 srdíčka. No uvidíme, no. Nedávám tomu moc, ale uvidíme. Nazdar, srdíčko. Dlouho jsem tě neviděl, všem tě neviděl, jsem chtěl říct. No nevadí. Zkusíme tady dát bombu, třeba to, ta bomba, yes. Ta bomba toho udělala celkem dost. Další bombičku, tak paráda. Bomba. Monstra, toho jsme neviděli celou cestu sem. To je škoda. Teď on se popadne jako hruška. Ze stromu uschlýho. Uschlá hruška ze uschlýho stromu spadneš, monstro. To je smůla, viď. No jo, je po tobě. Bombička. A jo, ty jdeš taky dolů. Teďkon se na bombu prdím. Ale tak teďkon se mi ta bomba mohla super pomoct zrovna, no to nevadí. Tady ty svináky nemám rád.
Ale tady jsme v otevřený místnosti, takže mi nějak extra vadit nebudou. Jenom kolikrát strašně těžko se zabíjej. To je celý. To je to, proč mi vaděj. Ajaj. Jeden mrtvej, ještě ten druhej. Ten taky. Tak, srdíčko na mě za chvilku začne prdět to. Jo, přesně tady ty bombičky. Ale už bude po něm. Protože ještě tady chvilku bude stát. Ty mouchy mě štvou. Bomba! Ani mě nehytlo, tak škoda toho, jak mě trefilo to oko, jinak bych teďkon směl ten achievement. No, nedá se nic dělat. Podíváme se, co mi nabídne. Ne, tam mi nenabídne nic, ďábel. A my jdeme nahoru. Jdeme nahoru. A proč? Protože se potřebuji dostat za Isaacem a potom do The Chest. Tak jo, tyjo, přejte mi štěstí, abych tohle z toho dohrál. Mám k tomu docela dobrý proporce s tím vším, co mám. By byla škoda, kdybych to nedal. Hodně velká škoda, oh shit. Ale pořád lepší tady ty mouchy, než cokoliv jiného, co se tady může objevit, to bych vám pravdu řekl. Doufám, že jdu správně za bosem a jo, jdu. Paráda. A tak tohle bude taky jednoduchý, když lítám a ještě k tomu jsem takhle silnej. Tak to na mě nemá z toho. Tak to na mě moc působit nebude. Paráda. Tak už jsem tady. Už jsem u bosíka. Když se tady zabiju ještě tady, to hodně rychle teda koukám. Tak to jo, no. A jdeme. Jdeme za bosem. Isaac. Nazdar Isaacu. Oh shit. Naštěstí mám ještě tady to. Ta knížka se vážně hodí, tyjo. Fakt bombový předmět. Jeden z těch nejlepších. Hodím mu tam bombičku, uvidíme, co mu to udělá. Nic moc asi. Neviděl jsem, že by mu to něco udělalo, to nevadí. Ježišmarja, musím se přestat nechávat trefovat tady tím hřevem. Takovýhle hřev jsem nikdy neměla, to jsem za Isaaca hrál milionkrát. Ah, ty sviňáku, ne! Teď to bude akorát těžší. Pokud bych to nedal, tak by to bylo docela špatný. Na to, co mám všechno. A těch srdcí taky nemám málo. Oh shit, už mě málem trefil. Myslel jsi, zvěď Isaacu. Myslel jsi, že mě trikneš, ani nápad. Lepší bude, když budu stát tady, protože to se potom líp vyhnu těm fialovým střelám. Oh shit, ty bude teď těch vystřel víc. Ah, já to dám. Tohle to dám. Tohle bych měl dát bez problému. Shit. Nechci to zakřiknout, 100% ježišmarja, tebe jsem si nevšiml, že se sportnul až sem. Oh no, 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 kamaráde, musíš už umřít. Mně se zdá, že pokaždý, když ho porazím, tak další prostě ran je těžší ten Isaac. Nevím proč, prostě se mi to tak zdá. Umři, prosím. No, umři, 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 prosím. Už chcípni, Isaacu. Yes, je po něm. Nebo spíš odlít. Bomba, Abel has appeared in the basement. Nevím, co je Abel, ale rozhodně je to za to, že jsem dodělal tady ten chapter za tohle z toho frajera. A jdeme do čestky. Nic horšího už mě čekat nemůže. Co pak je tady? Bomba, víc srdíček. Co pak je tady? Vidím skrz zdi, to už je mi taky k ničemu. Gameboy je mi k prdu. A co je tady to? Bomba další, ty soul heart, takže to bych mohl dát i tady to, ty brďo. Uvidíme. Ne, to je nějaký rychlej neborec, nezdá se vám. Oho, ten je fakt rychlej. To se mi ale nelíbí, jako jak je rychlej. Prosím, ať už jeden z nich cípne aspoň. Ta bomba byla úplně k ničemu. Musím ho zpomalovat střelama, jinak je fakt po mně. Ten je rychlejší než já, to se mi nelíbí, jako. Když se teda rozeběhne. Když se nerozeběhne, tak není rychlejší než já. Takže to abych hodně zatáčel. No tak už aspoň jeden, no pecka, teď je ten druhej. Já knížku použiju. Teď se má zase jak dobíjet. Fú, ty brďo. Health up, paráda. The Hanged Man, nevím proč to sbírám, asi pro ten dobrý pocit, že to mám, tyjo. Ježišmarja. Aaaa. Oh, to je co? Tady jsou dva tady ty borci, tyjo. Tahle oblast je fakt příšerná, to je oblast plná bosů. A vždycky jsou tam po dvou, teda aspoň myslím, že jsou tam po dvou, vždycky. Nejsem si tím 100% jistý, nechci kecat.
Smůla, umřel. Ani se nestačil chargenout. A myslím, že kdybych to vzal tudy. Který bude boss, ale ne, kde je ten boss? Bože můj. Jak se dostanu k tomu hlavnímu bossovi tady té lokace? Prosím, řekneš mi to? Neřekneš? Umřeš? Tak jo, tu budeš hodnej. Já se potřebuji dostat k tomu bossovi. Jo, tady tudy nahoru předpokládám. Doufám teda, že to je ta správná cesta, ty brďo. Tady to nějak lítalo úplně. Dobře, no tohle zrovna není boss, ale jsou tady čtyři a je to docela nepříjemný. Ne. Ne. To vidíte, jak to dodžuju, to je úplně skill. Pro skill. Pro Kujaru v skill. Daj, hodnej. Tak teď nahoru, ještě, ježišmaré, další dva tady ty borci. Ne, nespomaluj čas. To není od tebe pěkný, ani trošku. Ne. Hej. Hej. No ten už slezl z toho, to je paráda. Chci nejdřív zabít tohle, protože ten je mnohem těsivější. Jest, je po něm, teďko zabít tady tu, když to nebude takový problém, když budu stát třeba jenom tady, tak ta kosa nebude takový problém, nevím proč tomu říkám kosa, když to jako kosa nevypadá. Ale to je fuk. Tak, ty brďo. Já to snad dám, tyjo. To byste viděli po druhý, že jsem tuhle tu hru dohrál. S tím jsem fakt nepočítal, když jsem to začínal hrát. Ale štěstí se obrátilo na moji stranu. Dej to sem a jdeme. Teď z tuhle tu místnost. O, tak, takhle jednoduchou místnost jsem před bosem nečekal. A jdeme. Bosík, jak to? To nevadí. Ah, tak, otazníček. Jdeme na něj. To je v podstatě to samé jako Isaac, i když je o něco těžší, no. O něco málo. Běž tam na něj. Jau, ty brďo, o něco víc teda koukám. Jsem fakt nečekal takovouhle střel. Oh shit, co to je, ty brďo. Ten je snad taky těžší pokaždý, když se k němu dostanete, ne, znovu a znovu. Ty brďo. Jako mám maximální damage a tohle to se mi teda, když mu skoro nic nedělám, tyjo. Oh shit, tohle bude těžší, než jsem si myslel. Ale ne, to dám, to musím dát. Když už jsem tady, když už jsem fakt tady, tak jsem dokázal to, že ho musím dát do prčic. Musím si dát bacha na ty fialové střely, yes. Ne. Co bude dělat, když se teď konce takhle toho vy to nahoru. Já jsem u něj byl jenom jednou a to jsem měl ještě mnohem víc OP předměty, než je tohle z toho. Dokážete tomu věřit někdo? Já vím, že ne. Ale podívejte se na předchozí video a uvěříte do prčic! Ne! Já ti dám ty sviňáku! Mě nebudeš trefovat už. Ne, nenechám se, nenechám... Jak to? Chcípni! Chcípni ti říkám, chcípni, musím si dávat fakt velkýho baca. Baca. Ne, jak to, že mě trefil? Ty bylo takovou blbostí mě trefil. To není možný. Smůla. Chcípneš. To ti říkám já. Velký bacař. Daj, ne, tady ty ne. Ne, prosím. Ty musí umřít. Už je skoro po něm. Musíš umřít. Yes. Teďkon zabít už jenom tady ty malý potvory. To by neměl být problém. Žádný problém. Prosím, ne. Mám jedno srdíčko. Oh shit. Yes. Wow. Jo. Ha. Dohrál jsem to za cajna. Bomba. Ty brďo, i s tím, co jsem měl, to bylo těžký, tyjo. Páni, dobrý. Puf, teď si zasloužím pořádnej rest, jak to říct, odpočinek, tak. Tak tohle jsem nečekal, když jsem to spouštěl, a jsem čekal další faily. Ne, dneska jsem měl štěstí. Ty brďo, zbožňuju tuhle hru, Isaac je bombovej a dohrál jsem to z docena, což znamená další achievementy pro mě. Nádhera. Fú. Tady vidíte úplný konec hry, pokud jste neviděli předchozí díl.
tak ho teď vidíte možná poprvý, nevím, třeba už jste ho viděli. The End. Jo, jo. Zajímalo by mě, jestli ještě někdy budou nějaký datadisky, nebo jestli tohle je opravdový The End. No, ale to pro tohle video bude všechno. Já vám děkuju, že jste se mnou byli na téhle epické výpravě za prostě bombovou událostí. Dohrál jsem Isaaca po druhý teda, ale to nevadí, dohrál jsem ho za postavu, za kterou jsem to ještě nedohrál. No a my se uvidíme snad u dalšího dílu někdy, takže se mějte jak chcete lidi. A pokud právě teď jdete spát, tak dobrou noc.